jsem Wolfie, z tam prvního videa. Vlastně tohleto video bude jenom tak o tom, jakože kdo jsem, i když mě někteří fakt znáte. Říkali jste mi, ať natáčím videa na YouTube, já jsem to teďka vyzkoušela, no nevím, jak to dopadne. A vlastně jinak zdravím Ondru, zdravím Anešku, zdravím holky no prostě zdravím Kidaisy a Jumbo.cz a teda tak. A zdravím vás, kteří na mě teďka koukáte, nevím, kdo na mě ještě kouká, bla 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 bla. Jo, asi tak. No, takže teďka vám povím, kdo jsem. Jmenuju se, jak se asi jmenuju? Teď jste si mysleli, že vám řeknu normálně své jméno, co? Ne. Jmenuju se Wolfie Moon, neboli vlk, no prostě přezdívka Wolfie a Moon jakože, víte. No, takže tak, je mi 9, ne? Ne. Ne, prostě je mi tolik a tolik. Chodím s tímhle a s tímhle. Ne, nemám žádného kluka. Potom tam dáme sednout. No nic, vlastně kam chodím do školy. Byl jednou jeden chlum. A tam chodila Wolfie a pořád chodí. Už nechodí na první ročník. Potkala se s novýma učitelema. Jo. To byla tak hezká povídka. To vystřihnem. Dobře, takže teď jste mě aspoň trošičku poznali. No spíš vůbec. A vlastně to by bylo asi všechno. Ne, to by nebylo všechno. Ještě jednou zdravím všechny z mé třídy. Jo, nazdar. Řekli jsme si, že udělám show, vlastně hashtag škola s Wolfie. Tak nevím, jak to dopadne, ale uvidíme, no. Takže jo, to by bylo k prvnímu videu, protože to první video je vždycky takový trapný a asi tak. Takže to by bylo asi všechno a sayonara.